Na tom Ubaltu jste se asi všichni úplně zbláznili, ne, já nikam jezdit nebudu. Nějaký Únětice, ty vole. 20. jo. A nevím, no, jako možná. Furt Ubalto, proč to mám furt balit já, tak to ubalte taky někdy vy, jako to je furt Ubalto. Ubal si to sám, ty vole, jako tohle, vole, kde to mám furt brát, vole, tak mi něco pošli furt Ubalto, ty vole. Kde to je, ty Únětice, proč bych tam měl jezdit, ty vole, když je to daleko? Se zbláznili zase všichni, ne, ty vole, co děláte? Pojďte do sraz, já bych přišel, že jo, ale jsem nedostal kapesný. Někam nejdu, ti říkám, ty vole, a nenatáčej mě furt, nebo ti jednu ubalím, vole. Ty majoránku, vole. Takže majoránka bude, jsem u dealera. Koupil jsem to, jo, ale je to drahý. Od dealera v Lidlu nakoupil jsem půl kila majoránky. Dva kamery, není kapacita jako na tolik lidí, jo, takže kdyby dojela 10 z vás, tak se tam vůbec nevlezem. Takže si to rozmyslete, dojeďte jenom ti, kteří chcete, protože jestli tam dojedete všichni, tak vás asi pošleme domů, jo. Nějak to budeme muset rozpočítat podle velikosti. Tak si tam běž sám, ty vole. Nemám prachy, ty vole, je to daleko prostě. Já na ty vaše vtipky nejsem zvědavej, ty vole, stejně tam budou samý malí děti. Přijedou tam policajti, vole, všechny tam pozatýkají, zmátí, jo. Takže asi tak, jo, já si tohle myslím o ty vaší party. No, ty vole, tady běhám po městě, zháním igelitku hulení. Ty vole, říkám, že přestaň mě natáčet, chápeš to? Jsi jako úplný debil, ne?